Ne, on mu řekl, jenom Vlastník něco hraje a stejně se ptá, co tam říkali. on mu řekl, dáme si No jestli má to. svíčkovou z bíčka, mladýho bíčka, ty čuráků. A on říkal, cože? Mám tu kartu. Ještě než začneš něco, tak se podívej, že se... Ne. Ty jsi to neviděla vůbec. Já jsem to viděla, prosím Jsem tě. státní zástupce, právě Já nebude si to... Soudce, ty. Nebo půjdeš do vole a zůstaneš tam tak dlouho, jak já budu chtít. Takže frajere, uděláš tu svíčkovou z malýho bíčka a Segra bude s tebou. To jako výborný donutil. Míra donutil je moje klasika. Jestli jste byli jak třeba sluha dvou plánů. Byli jste na to viděl? No. Od vás, z vesnice. Od vás z vesnice. Jak to daleko? Tak to bylo celé to vystoupení. Vždyť z toho.